Takže odešli do města, se chrál Budulínek, tam nějaký obrázky namaloval, pak si přečetl pár knížek a sestra to Liška tak zpět vylášila po okno a říkala: Budulínku, dej mě hrášku, povozím tě na ocásku, pojedeme po lavici, pojedeme pro světnici. A Budulínkovi se náhlavně líbilo výzka radosti, ale najednou Liška vyběhla se světnice a to už Budulínek věděl, že jestli se červona rád o pomoc dědečka a babičku, ale ty ještě byli daleko pryč ve městě a Budulínka neslyšeli, tak se Liška odnesla až ke svým doupňátkům do nory a zatím se vrátili domů dědeček s babičkou a dědeček našel pod stolem balíčí chrupu a dědeček povídá, že nám Budulínka odnesla Liška a tak se vzali Petra provázek a doma se vzali Bubínek s chlousličkama a šli do lesa. V lese se sedli ščínolu a začali hrát. Bum bum na bubínek, fidli na housličky, bum bum na bubínek, vylezou ven 4 lištičky, s něma Budulínek chněl všecky lišky a byly v pytli. Nakonec vylez jejich Budulínek, lišky vrátili zase do liští nory a šli domů. Doma upekla babička buchty a měli se rádi. A pak zazvonil. Zvonec, pohádky je konec. No výborně, tak super.